Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcák u další epizody z Hraničářů. Já tady mám další rok, konkrétně rok číslo 40 a dneska bych se chtěl zaměřit hlavně na větší bezpečí mých obyvatel a mých vojáků. To znamená, že bych chtěl postavit budovu nějakého zbrojíře nebo někoho, kdo může vyrábět brnění. Já mám aktuálně poměrně hodně železa, mám teď 125 železných cihel nebo železných ingotů, takže bych chtěl trošku začít i na tomhle tom pracovat, abych měl pro armádu lepší výzbroj, no a také začít případně vylepšovat palisády na palisády kamenné. Vidíte, že věže, ty už jsem všude, pokud se nepletu, vylepšil na kamenné, můžou tam být v tu chvíli dva vojáci, takže se také podívám, jestli všude mám dva vojáci. Tady mám ještě věžičku, která není vylepšená, chybí mi na to prkna, ale ta je tady stejně tak jako schovaná, ale určitě i tu vylepším. Pokusím se všude mít dva vojáky, věřím, že to tak je. Ono, měl bych to poznat i podle toho, že když dám tady k vlastně klávesu P, tak tady máme strážce. Já mám aktuálně 22 strážců ze 23 možností. To znamená, že v jedné z těch věží bude chybět paňák. A je to tady. Když ho sem přiřadím, tak už bych měl mít 23/23. Takže tady podle tohoto v tom vojenství strážce poznám, že mám ve všech těch strážních věží maximální počet lidí. Tady třeba vidíte, že mi aktuálně chybí jeden rybář. Můžu si ho sem takhle dokliknout. Jo, a tady máme zbrojíře. Je to budova, kterou ještě nemám postavenou, takže tu bych chtěl určitě dneska postavit, abych se mohl lépe vyzbrojit, abych měl potom také více zajištěné svoje vojáky. Mimo to určitě budu pracovat na dalším zisku komodit, jako je třeba dřevo, hlavně prkna a další. Vozit věci do obchodu, určitě děkuji za tipy, já se o to trošku už snažím a zkusím se na to ještě víc zaměřit, to znamená navážet věci, které mám aktuálně poměrně ve vysokých skladových zásobách, tak si je navážet do obchodu, abych tady v obchodu potom, když přijde nějaký obchodník, tak abych je rovnou mohl prodávat. Například tady k 176 kusů keramiky, tak já si tam můžu, vlastně víte, se nám vejde 500, tak já si tam aktuálně 100 kusů keramiky přesunu. No a budu to tam mít potom, když přijde obchodník, tak vlastně nemusím řešit, co mu tam přesunout, co nepřesunout a že najednou na to zapomínám, jak jsem říkal v minulé epizodě, že potom se mi často stane, že řeknu, jo, teď si tam přesunu 50 jednotek třeba keramiky, protože mu ji prodám, ale pak už zapomenu na to, mu ji vlastně prodat a on mezi tím odjede. Vidíte, že tady mám hodně hlášku, že vojáci nemají luky, že chybí luky tak jako obecně. Takže já tady zkusím trošku zvýšit poměr výroby na luky. Mám tady k jednoho šípařskou dílnu, tady je druhá šípařská dílna. Tady už bych mohl vyrábět případně i kuše. Takže vidíte, že už vyrábíme i kuše, protože na ty je třeba železo a hlavně taky prkna. No a já bych se teď podíval na toho zbrojíře. Takže dáme suroviny a tam by podle mě někde měl být zbrojíř, že jo, v obraně není, jo, ten bude ve surovinách. Tak, co tu máme? Skláře máme postavený, jo, nechci, cihelnu taky, kovárnu taky, slévárnu taky, pivovar taky stojí, nábytkářství. Teď si nejsem jistý, jestli vyrábím nábytek nebo ne, každopádně mám nedostatek prken, nebudu řešit. Mídlárnu mám, dřevouhelnou pec mám taky, zbrojnice. Tady máme zbrojnici, vidíte, že tam je nějaká stavba, 300 zlatých cihel vůbec nevadí, 50 prken, to bude chvilku trvat, no a potom prkna, kůže, železo, uhlí a můžeme vyrábět nějakou zbroj, nějaké štíty. A co tu máme ještě? Něco, kde vyrábíme, jakoby, řekněme, těžkou zbroj, anebo ji budeme vyrábět potom tady v této budově, když ji vylepšíme na další úroveň. Asi tak to bude. Takže to znamená, že budeme muset postavit tady zbrojnici. Dobrý je, že zbrojnice vlastně nemá žádný vliv, ani pozitivní, ani negativní. Takže zbrojnici já klidně můžu... Tady máme vlastně ty sklady železa. A nevešla by se mi sem zbrojnice takhle? Protože, že jo, uhlí, železo... Takže prkna kůže to by sem nosili, ale uhlí železo to budu mít rovnou tady, pod nosem. Takže já bych mohl tu zbrojnici postavit možná opravdu rovnou tady. Jednu. Proč ne? Měl by to kousek k tomu železu. Takže tady máme zbrojnici. Jo, tady se podívám, železa aktuálně 127, takže železa máme dost.
No a také zkusím, jestli vesničan se nakazil, jestli bych nepostavil ještě jednu tu tady k šípařskou dílnu, ale věřím, že i tohle se zlepší. Já ji můžu vylepšit, co mi to dá, vylepšení plánky na další položky a zvýšená rychlost výroby. Takže já ji vylepším, dám to vylepšení na prioritu, abych tam navezl ten materiál pokud možno co nejdřív a mohl jsem začít rychleji vyrábět šípy a rychleji začít vyrábět luky, protože jak vidíte, několik těch věží aktuálně hlásí, že tam nejsou luky. Tady máme krysy, které tady přišly na med, což je docela blbý, ale mám tady krysaře, vidíte, že je to krytý krysařem, takže maximálně postavit třeba ještě jednoho krysaře, to by také šlo. Maximální kapacita lidí 397, mám jich 372, já vlastně se aktuálně chci taky zaměřit tady na tuhle tu nově vznikající čtvrť, nově vznikající část mé vesnice. Tady štípeme, těžíme dřevo, no a když jsem mluvil o té palisádě, tak já bych ji tady asi začal natahovat zdi, to znamená, tady bych dal bránu a palisádu bych natahl odsud a natahl bych ji, jak to tady spojíme. No, ono by asi nejlepší bylo jí možná, jestli se mi to sem nepovede, tady někde mi v tom brání svah, ale povede se mi, nepovede, tady konec brání, jo, povede. Tady se mi povede takhle tu palisádu natáhnout. 219 jednotek klád, což by neměl být takový problém, já se jenom podívám, jak to tam vychází. Jo, takže takhle se můžeme natáhnout palisádu, tímto tady z té strany budeme mít krytý, tady to máme krytý takhle a bude to, měl by to být potom v pohodě. Každopádně budu potřebovat hodně velké množství stromů. Já už minule jsem tady vlastně za zlato vysadil javory. Teď jsem koukal, že třeba tady je dub, a dub dává 10 klád, tak já tady zkusím vysadit další stromy za zlato. Zlata mám, řekněme, poměrně dost, on potom přijede, takže dub, on potom přijede nějaký obchodník a měl by to být zase v pohodě. Něco prodáme a bude to. Takže já tady vysázím takhle z duby, 1, 2, jo, víceméně to vychází co čtverečka, nebo co čtvereček to dub. Takže já jich tady vysádím kolik? 2, 4, 6, 8, 9, 10. A 10x10 dubů. Takhle to tu vysadím a potom samozřejmě, tak tam už nemůžu. Bude to chvilku teď, budou tam chodit lidi, bude to brát zlato, ale ve výsledku já potom, když ty stromy pokácím, tak budu mít hodně dřeva a ve výsledku ušetřím, že jo, protože samozřejmě teď mi to stojí, nějaký ty zlatky, ale potom, jak budu prodávat komodity, které třeba budu moci díky zlatkám mít, tak, nebo díky dřevu mít, tak to bude v pohodě. Přijeli noví osadníci, jasně, povolíme pobyt 8 osadníků, každý osadník dobrý osadník. Tak, takže takhle bychom nechali tady k stromy, protože tady mám vlastně tu dřevorubeckou dílnu, nebo ten pracovní tábor, chcete-li. No a tady mám taky pracovní tábor, takže já bych teď to samý udělal ještě tady takhle. Tady takhle taky dáme stromy, aby to tu bylo zalesněné a mohl jsem tady krásně těžit. Ono, i kdyby mi to vzalo nějakých 200-300 zlatých, tak to vůbec nevadí. Potom přijedou a i kdybych měl potom ty prkna nebo ty klády vlastně prodat, jo, tak já ten strom zasadím za jednu kládu, nebo za jednu kládu, za jedno zlato a i kdybych pak jakoby měl jednu kládu prodat za jedno zlato, tak ten dospělý strom mi dá, nevím, řeknu v průměru 5, 6, 7, asi jak který, takže víceméně ještě na tom vydělám, jo, takže můžete tak i případně vydělávat, teda jestli to bude všechno fungovat tak, jak doufám, že to bude fungovat. Samozřejmě je dobrý mít v tom pracovním táboře zaškrtnuto kácet pouze dospělé stromy, aby vám je nevykáceli jako hned, to z toho žádný zlato nebo žádný dřevo pak víceméně nebudete, tak jenom, takže jo, takže tady nevím ani kolik jich je tam, ani jsem to nepočítal. Takže necháme tyhle ty stromy zasadit, vysadit, tady aktuálně vidíte, že mám výnos javor 5 klád,
ale ten strom nejspíš ještě nebude dospělý, protože zatím ho vlastně nekácejí. Jo, a já tady mám, ne, tady ne, to je sklad, tady mám zaškrtnuto kácet pouze dospělé stromy. Teď aktuálně mám označený tady tohle území, takže kácí tady ty duby, jakmile budou vykáceny, tak já označím tohle území a bude to všechno v pohodě. Tady já jsem dokončil tenhle sklad, tady jsem dovolil mít oblečení. Už tu mám nějaký komodity, ale ty tu byly už předtím, jakoby ten sklad se dostavil a hned to tam nanosili. A hlavně len, protože tady chci vyrábět oblečení. Mám velké množství lnu, opravdu ohromné. Tady v tomhle skladu vidíte, že mám skoro 2500 jednotek lnu. Já tam teď další len už nenosím. Vlastně označil jsem si, že len budou nosit sem. Tady budu mít opravdu jenom oblečení a len. No a věřím, že tím zase zvýším to množství toho oblečení, které následně budu moc prodávat dál a vydělávat. Tady jsem tedy zlepšil tuhle tu budovu toho na to šípařství z té šípařské dílny. Když máme šípařství, takže věřím, že tady ty luky, že je začnu vyrábět. Nevím, jestli to máme tady v tomhle tom přehledu. Výzbroj máme. Luky. Takže vidíte, že výroba luků letí, jak roste, řekněme roste. Kuše, dvě zbraně, těžké zbraně žádný. Nebo zbraně tady k export, tam jsem něco prodal. Nevyrábím zbraně, ale myslím si, že to tady taky už můžu zapnout. Nevím, proč jsem to tady vypnul. No vím, proč jsem to vypnul, že jo? Protože jsem šetřil jsem na to. No ho nevím, vy víte, na městské centrum jsem šetřil zlato, teda železo. Proto tady samozřejmě to vypnuté ty zbraně, ale já hlavně potřebuji dlouhé zbraně, respektive luky, abych mohl co nejlépe bránit moji vesnici a co nejlépe vzdorovat případným banditům. Tady vidíte, že za prvé těží dřevo a za druhé tady kácí nebo sází ty stromy, takže tady ten třeba, pokud se nepletu, tak asi bude sázet strom a tady taky ta, když se podíváme, tak jak to mají přiřazený. Ani teď nevím, dokonce tady tenhle ten úsek, aha, tak teď tahají dřevo tady odsud. Je to poměrně daleko, takže já bych potom byl rád, aby to dřevo získávali tady. Tady mi chybí 34 prken, abych měl dokončenou tuhle tu zbrojnici. Takže to je všechno dobrý. No a když tady budu chtít vylepšit 100 dolů, potřebuji 150 prken. 150 prken je hrozně moc, ale věřím, že se mi to povede brzo získat i tím, že tady opravdu sázím ty další stromy. Já bych ideálně, kdybych měl další třeba dělníky, stavitele, tak by to bylo taky dobrý, ale myslím si, že i tak se to trošku pohne. Tady už skáču vlastně na statky, to znamená další místa přibližně potom, nebo potom budou, i když statek má 4 postele stejně jako příbytek, ale další už, co je potom po statku, je usedlost, ta už má 5. No a vila, tady už mám jednu vilu, těsně vedle, tady mám jednu vilu a ta má už 6 míst, 6 postelí. Vilu bych měl mít zatím jenom jednu, vidíte, že daň je vila 3 zlatky, to znamená, že místo jedný, kterou dostávám u statku, tak potom u vily už jsou 3. A to už je znát, to už samozřejmě máte trojnásobný počet zlata. Zlata mám docela dost. Ale šlo by to vždycky může být víc, všeho vždycky může být víc, ale i samozřejmě méně. Když se kouknu, co bych si sem ještě mohl hodit, čeho mám hodně, co bych si sem tak jako mohl do foroty přinést, když přijedou potom obchodníci na jaře, tak tady písek ne, ale můžu tady k ty keramiky, tam opravdu můžu hodit 150, protože tý mám hodně a vyrábím jí mraky. Tady oblečení, tak já ho tam třeba 20 můžu už taky pomalinku začít přesouvat. Kůži tu si radši budu šetřit, to je taková věc, kterou člověk nikdy neví, kolik toho bude, kolik toho bude potřebovat, kolik mi toho zbyde, nezbyde, potřebuji na další výrobu, takže tu já radši nebudu prodávat, protože bych taky potom mohl takzvaně zaplakat nad výdělkem, když zjistím, že jsem kůži prodal a pak ji musím draze nakupovat. Další, co já ještě udělám, když jsem u těch palisád, tak já natáhnu ještě jednu palisádu i tady, zdi obrana a vlastně tady odsuď natáhnu palisádu sem. Takhle.
abych si tady zase uzavřel tu vesnici. Tady je samozřejmě červeno, což není úplně ideální, ale můžu tam pak dát nějaké třeba výrobní budovy, které nezvyšují nebo nesnižují tu atraktivitu, jako je právě tady třeba kalcovská dílna. Takže tam můžu klidně hodit ještě jednou panduláčka, ať opravdu šijou o 106. Měli by následně semka, jo, vidíte, že už tam nosí len a oblečení taky. Mám tady krysy, takže určitě můžeme také postavit, kde to máme, tady krysaře. Ten je 2x2, respektive ta budova jeho je 2x2, takže se mi vejde třeba sem také krásně, vedle školy, takže tady postavíme krysaře jednoho. No a můžeme dalšího krysaře, když už jsem u toho, tak sice stojí nějaký zlato, ale můžu třeba jednoho krysaře postavit ještě sem. Ať to tady opravdu mám krytý a nehrozí mi tady potom nějaký problém. Tady mám taky autosave, tady mám taky vlastně hlodavce, přemnožený hlodavce. Na druhou stranu v tomhle tom skladu já mám nastaveno, že budu uskladňovat jenom železo. Stejně ho tam nenosí, nevím proč, železa mám dost, stejně ho tam nenosí a je to tedy škoda. Tady k tuhle tu věž bych ještě rád vylepšil, takže vylepšení. Vylepšíme tuhle věž, tady vidíte, že máme místo, takže tady můžeme dát, jo, takže to tady podle toho neuvidím, jo, aha, já to tady uvidím jenom ve chvíli, kdy ten dotyčný byl zabit. Ale neuvidím to, takže já to tady podle toho neuvidím, jestli jsou ty věže plný, nebo nejsou ty věže plný. Tady třeba taky vidíte místo zakázáno, tak místo povolíme, abych měl dostatek. Tady hlavně mi jde o dostatek strážců, tady k té mé části s železem. Tak, tady už vyrábíme nějakou zbroj, potřebujeme, když budu vyrábět, tady to jsou nějaké štíty a tohle jsou hauberky. Tak potřebuji železo, uhlí, kůži nebo kožešinu a tady prkna na ty štíty, ale věřím, že i to mi pomůže. No a když to budu chtít vylepšit, tak další pracovníci, plánky na další položky, jasně, a zvýšená rychlost výroby. Takže myslím si, že další položky budou právě nějaké těžké brnění, jestli to také můžu říct. Mi teď jde o to, jestli tady k tihlensti, co dělají, staví, to znamená, že by sázeli ty stromy. Nevím, jak oni tady jako chodí sem tam, to že to furt tam svítí, můžu tady na to již kliknout. Aha, takže ono je to fakt jako staveniště a mohl bych tam dát prioritu a to úplně asi nechci, ale asi budu muset, protože jinak to nedokončím tu výstavbu, když na to tak koukám. Tak, 239 tady k klád, 29 jednotek palivového dřeva, ona je sice už zima, dochází zásoby palivového dřeva, vidím. Tady k nám to roste další budova, nám roste na vilu, což je super. Takže to je další a jinou zatím aktuálně nemůžeme udělat, protože na vilu potřebuju 85% atraktivitu místa. A nikde jinde není více než 85%. Je to tady a tam už vila je. A tady aktuálně vila roste. Vidíte, tam jsou třeba ještě 3 prkna. A budeme mít vilu. Budeme mít další vilu. Tak, prkna, klády, v pohodě. Tam je to všechno, dejme tomu, dobrý. Tady máme hřbitov. 9 lidí, no, ale to by taky mohlo být. No a tady už začínají budovat tak jako dost divoce, tak jako dost na přeskáčku, ale už začínají budovat tady tu palisádu. No a já pomalinku potom, tady jsem se omylem uklik, ale také přesně to skončí, že budu všechny ty palisády měnit, pokud možno na ty vlastně kamenné zdi. Tady je poměrně hodně ložisek železa tady v těch horách. Takže tady taky chvilku budu, protože než to všechno tady vytěžím, tak ono to chvilku zabere, ale vidíte, že třeba tady jako 1362, no, za chvilku bude vytěženo. Tak, takže tady jo, jídlo, dobrý jídlo na 6 měsíců. Já myslím si, že s jídlem už jsem na tom poměrně dobře. Hodně mi pomáhají podle mého i vlastně stodola a krávy. Tak, takhle tady můžu rozházet kompost, třeba sem. Víte, že kompostáren mám taky velké množství a je to kvůli tomu, abych měl větší množství těch, já jim říkám, popelářů a měl jsem tu v těch budovách co nejméně
co nejméně vlastně odpadku. Takže tady máme druhou vilu, tady chybí co 85, ta atraktivita toho místa, no 82, tyjo, tak tam jakou dekoraci, že tam dáme tohle, tak semka, když bych semka do toho rohu dal tuhle tu sochu, tak kolik změním těch budov. Má vlastně v další verzi, která by měla být zveřejněna. Tak v té další verzi by mělo být nová funkce a to bude funkce, která vám bude ukazovat, když si dáte také třeba tu atraktivitu, tak bude ukazovat, o kolik se daná atraktivita změnila. Jo, takhle se to maximálně tak, že si člověk zapamatuje třeba tady 4 domy, jo, sice vám to prstem ukazují na monitoru, ale to vy nevidíte. Tady třeba tyhle 4 domy, nebo ty jakoby největší si zapamatuju, jo, 82, 83, 80 a když semka postavím tu sochu, tak vidím, že 3 z nich přejdou nad víc než těch 85. Když bych tu sochu dal třeba sem, tak tam přejde jeden tamhle. Takže já semka umístím sochu, ona zase tak drahá není. No a tím zase můžu samozřejmě tady potom zvýšit tu atraktivitu a tím mít i více těch lidí a více těch vil, do kterých se vejde vlastně o jednoho paňáčka navíc. Co máme tady? Stádo je příliš velké, zkus nějaká zvířata zpracovat. Oni by je měli asi porazit sami, ale můžu třeba jeden kus, také můžu mu to dát potvrdit a porazit. Když se podíváme do sírárny, nebo obecně kolik máme síra. 123 to není mnoho. A mléka? Mléka 18. To nemám moc síra a mléka. Potřebuji, nebo nevím, přemýšlím, jestli postavit druhou stodolu, ale spíš než stavět druhou stodolu, tak bych našetřil 150 prken, abych mohl tuhle tu stodolu, kterou aktuálně mám, abych ji mohl vylepšit. Než našetřím 150 prken, tak to chvilku bude trvat. Za chvilku přijdou obchodníci, já se ještě podívám, co bych sem případně mohl nanosit a prodat. Nevím, možná trošku toho síra, ale raději zase moc ne. Nic mě tak jako nenapadá. No, fazole, to jsem snad ještě neviděl, aby některý z obchodníků kupoval fazole. Případně si sem můžu hodit třeba med, takže ne, těsně vedle, takže můžu sem třeba navést 200 jednotek medu. Taky si teď úplně nevybavu, jestli už vůbec nějaký obchodník chtěl med, ale proč ne, navést to tam můžem. Ať to tam máme v tom skladišti, tady už jde obchodník, tak uvidíme. Já určitě co kupuju, tak určitě kupuju kámen, protože to je komodita, kterou vytěžíte a dojde vám. Takže to a potom také se snažím kupovat třeba mýdlo, abych měl zvýšenou péči, hygienickou péči o moje vesničany, aby byli spokojení každopádně. No a možná, kdyby třeba nabízel prkna, tak bych pro nějaký, řekněme, rychlejší rozvoj asi i ty prkna koupil, ale uvidíme samozřejmě za jakou cenu a kolik by jich bylo. Takže obchodník dorazil. Tak, obchodníku, co chceš a nechceš? Tak, jo, tady vidíte přesně to, co jsem říkal, že pak hluboko pod průměrem za 3 zlatky jedna kláda, jo, nákup, prodej, tahle ta šipka znamená, že jak nakupuje, tak prodává. No a taky mi to vlastně říká, že já když tedy zasadím ten strom za tu jednu zlatku, budu z něj mít 10 klád, tak potom bych ho prodal za 30. Takže když bych také udělal, jako řekněme, farmy nebo nějaké školky lesnické, tak bych na to mohl taky dobře vydělávat. Tady můžeme prodat těch 20 bod, které tady máme, i když pak mi zbývou jdou jenom dvoje, jo, no ale tak. To bude určitě v pohodě, už jenom jedny. Takže boty budeme muset, mám 550 jednotek kůže, takže kůže mám dost. No a nakupovat určitě nic nebudu, protože neprodává nic. Když třeba jde tady mouku pod cenou, takže když bych tady koupil nějakou, můžu koupit třeba mouku, abych měl a případně potom můžu prodat, jo, pede mouku pod cenou. A já když koupím 980, nebo já koupím třeba takhle, řekněme 500 jednotek té mouky. Ne? Když napíšu 500, tak to nemůžu potvrdit, musím to také posouvat, jo, no, to je divný. Tak, koupit a převést, proč ne, zlato mám, takže mouku, abych mohl pét. A hlavně, že on tu mouku prodává za 2, hluboko pod průměrem. To samý pivo, že jo, za 3, hluboko pod průměrem. Já můžu třeba to pivo koupit, no a potom ho za vyšší cenu prodat. Proč ne?
protože jako to jde hluboko pod průměrem, takže já můžu klidně tady udělat to, že koupím 450 jednotek toho piva. A já jsem tam dal koupit a převést, ale já třeba u toho piva můžu teď ještě trošku koupit něco a můžu dát jenom koupit a uskladnit. To znamená, že to uskladním přímo v tom obchodě. Jo, a potom, jakmile přijede někdo, kdo mi dá víc, musím si teda pamatovat, že jsem, nebo klidně si někam poznamenat, že jsem koupil pivo za 3 a mouku za 2, no a jakmile někdo přijede a řekne, hele, dám ti za pivo 5, no, tak já mu to prodám, no a mám zisk, sice malej, ale nějaký zisk tam je, i když, nevím, jestli, klidně můžete napsat do komentářů, jestli hrajete tímhle s tím stylem nákup-prodej, a nebo ne. Tady ty stromy, tyjo, to než zasadím tady k tohle z toho, tak to mi, to bude mít 10. generaci vesničanů. Já koukám, že jsem ještě nezasadil nic. Já to fakt zkusím jako nakonec dát na prioritu, protože jinak tady s tím ani nehnu. Tak, priorita. Jo, jak se jim nechce dosázení. To, no, nevím, jestli víc dělníků, nebo stavitelů, nebo koho bych potřeboval aktuálně mít víc. 399 lidí, co socha? Socha už stojí? Socha stojí, no a tady hned máme další vilu, tady roste hned další vila, takže paráda. Co ty nedostatek na vilu, ne, nedostatek pestré stravy, no a taky chybí nějaký klády nebo prkna, ale už máme vily, vily mám 3, vidím to podle toho, že tam mám daně 9, takže daně 9, to znamená děleno třeba, takže mám 3 vily. Teď, abych řekl pravdu, nikde nevím, jestli se dá někde najít přehled, jakoby kolik kterých domů mám postavených nebo nemám. Koukám, že je nějaká chybička, jako nápis, že tam je něco špatně přeloženého, ale hra je stále ve vývoji. Každopádně, nevím, jestli někde můžu vidět, asi ne. Kolik mám kterých domů, nikde se mi to tu neukazuje. Ale přijel mi obchodník. A co tenhle ten obchodník tedy bude chtít? Tak, obchodník. Hele, kámen. A sice vysoko nad průměrem, no, uvidíme, jestli do toho půjdu. No ale pivo, jo? Pivo za 4, haha. Tak jo, takže pivo za 4. Takže takhle. Šup. Prodat předměty. Tak a tenhle ten tu ještě je. Takže koupit veškerý pivo. Koupit a uskladnit, tak, a tobě tady to pivo prodám. Nevím, jestli všechno, protože tolik už nemáš zlatek, ale to nevadí, aspoň něco jsem vydělal. Tak, prodat předměty. No, vida, aha, také si vydělává. Tak, ještě bych mohl klidně jednu jednotku mu prodat, ale do toho už nepůjdu. Tady jsem mu mohl třeba prodat oblečení, jo, kromě toho piva. Vidíte, že oblečení má vysoko nad průměrem. A já když od něj tady já nakoupím teď vysoko nad průměrem koupit a převést kámen, no tak teď mu zase pro změnu prodám to oblečení za tu 500, abych takže prodat předměty, no a klidně můžu ještě i to pivo, že jo, tady prodat ten zbytek, prodat, no super, to by šlo. Takhle by to šlo, takhle by se mi to líbilo, tak. Tak jo, takže to máme prodaný, oblečení 61, já sem stejně můžu zase třeba nějakých 40 kusů převést a buď mu ještě prodat 3 kusy, a nebo uvidíme, jestli to stihnu, ale mám tam zase připraveno na další obchody. Takže já v tom skladišti nebo v tom obchodním domě aktuálně mám tedy 3000 jednotek zlata, což jde, není to úplně mnoho, ale vždycky by mohlo být míň. Tak, tady máme krysaře hotovýho, potřebuji další lidi, abych byl tamhle v plusu, jak mám toho dělníka, takže tady mě napadá, postavit tady další domečky, jo. Takže dáme tady k bydlení, dáme příbytek, uděláme takhle, a přemýšlím, ale tam udeřil blesk, přemýšlím, že bych tady takhle udělal takovou jako hlavní magistrálu, nebo hlavní, no, spíš vedlejší magistrálu. A dal jsem takhle z domečky. No, když to také dám jako hodně k sobě, tak potom tam blbě budu dávat nějaké další budovy, takže tady já už další dávat nebudu. Další budovy právě, které třeba zvyšují tu atraktivnost toho místa, jo. Což potom je taky samozřejmě problém,
když pak tam někam potřebujete třeba strčit nějakou sochu, divadlo nebo něco jiného. Tak dům je uhašen, takže to máme dobrý. Tohle co tedy, když dostavíme, to budeme mít dalších 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát 24 postelí. A to už je znát, dalších 24 postelí. No a přemýšlím, že bych tady mohl postavit třeba divadlo. Zvýšil bych tady tu atraktivitu. Divadlo je sice drahá sranda, tady ho máme. Nebo co tady máme, hospodu, lékárnu ne, ale divadlo. Tisícovka, nějaký měsíční náklady tam taky jsou na divadlo. A divadlo bych mohl kam? Sem? Takhle. A můžeme ho dát sem, klidně má poměrně velký dosah. Tak proč ne? Tak také postavíme další divadlo. Myslím si, že tím hodně tady k zvýším atraktivnost těchhle z těch míst a že bych tam mohl potom jít z těch statků na usedlosti, což je zase plus jedna, že jo? Usedlost je 5 lidí, statek jsou 4. Bohužel teď jsem si neuvědomil a můžeme se znova kouknout. Když tam budu dávat to divadlo, tak jestli to bude vůbec se měnit. Kde to máme? Tady. No, moc to neroste, to jsem si teda, jo, protože jo, to divadlo má teda mega dosah. No tak. A jo, docela to vzroste. Vidíte, že o 10%, o 12% skoro. Jo, tak dobrý. Tak ho tam dáme, to divadlo. A můžeme tím zvyšovat zase úroveň. No a ještě by to nám někam chtělo dát třeba trh. No a další různé parčíky, náměstíčka, sochy a tak dále a tak dále. Tady k sázení stromů, no to bude asi teda opravdu na dlouho. A tady ke výroba zbroje, vidíte, že minulý rok vyrobili jeden tady k ten hauberk. Jeden hauberk vyrobili minulý rok. Mám tady poměrně dobrou statistiku, je tam docela malá přeprava zboží. Jo, není tam takový ohromný číslo na té přepravě. Tady si taky musím pohlídat, aby mi za chvilku nezačala docházet železná ruda, protože přece jenom jedou tady k dvě slévárny, jedou víceméně naplno, mám už 201 jednotek zlatých nebo železných ingotů, takže to je třeba si taky pohlídat, abych tady nebyl potom bez železa. No a semka já můžu pomalinku začít přesouvat další věci, tady aktuálně vidíme, co tady v tom skladu mám, co tam mám na přesouváno. Takže inventář obchodu 19, tady ještě vezou další. Měl bych sem tedy vést další oblečení. Lněné oblečení, tak tomu se daří, řekl bych dobře, bude to určitě hodně i kvůli tomu, že tady to mám hned vedle sebe. Teď tedy není žádný len, ale já mám mnoho lnu ještě tady. Takže tady odsud musím všechen odnosit. No a potom, jakmile budou sklizně, tak tady určitě naplníme tenhle ten sklad. Každopádně máme 41. rok, já bych aktuálně asi rok dohrál za kamerou, protože mě víceméně nečeká teď žádné velké budování. Tady počkat dostavit tu palisádu, trošku dostavit všechny ty domy a kouknout, zapřemýšlet, jak tady tu vesnici dál rozšířit, abych měl zase nějaké volné domečky, jak zvýšit tu atraktivnost. Výhoda je, že můžete ty domečky přesouvat, takže já když tady třeba budu chtít zvýšit atraktivitu, budu chtít dát sochu, tak můžu tenhle ten domeček úplně jednoduše vlastně přesunout kamkoliv mě bude, kamkoliv budu potřebovat, takže třeba sem, jo, a můžu sem potom umístit nějakou sochu a tím zvednout tady tu atraktivitu tohle okolí, abych se dostal třeba nad těch 85 a mohl jsem tam tím pádem získat další vily, protože teď bych měl mít 4 vily, což mám. Když se podíváme, tak můžeme jít potom, tady to ještě není vila, tohle jste stále usedlo, stále mám 1, 2, 3, 4 vily. Tak jo, ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně, ať se vám daří a já se na kanále Krejcak u dalšího videa budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj. Děkuji všem členům za podporu mé tvorby, jmenovitě potom členům úrovně Krejcárek Senior, Farsimovi 17, Barimu, Otakaru Frankenbergerovi a Tankastiku 777. Díky.